Vítejte, dnes bychom vám rádi představili revoluční vynález pro sdílení a zálohu dat. A to není nic jiného než webová úložiště. Jak vidíme, máme tady několik paměťových modulů. Přivítali bych zde svého asistenta, který vám řekne, proč jsou již zastaralé a proč potřebujeme právě webová úložiště. A tady ho máme. Ahoj Pepi. Čau Arste. Ahoj. Takže, jak jsi už říkal, máme tady nějaké paměťové moduly. Jeden je externí hard disk, pak je tady mobilní telefon, paměťová karta a USB flash disk. Proč potřebujeme právě webová úložiště? Protože tyto paměťové moduly jsou zastaralé a musíš je všude přenášet sebou. Webová úložiště jsou ale online. A nic není tak rychle jako webová úložiště. Takže hoďte, dám ti příklad. Pojď. Potřebuješ z jedné budovy co nejrychleji přenést soubory do druhé budovy. Jak to uděláš? To nemám tušení. Tak určitě nepůjdeš s flash diskem nebo s hard diskem přes ulici a nepůjdeš to tam. No to určitě ne, to určitě ne. No takže pojď webová úložiště, protože je to rychlý a levný. To je super, to bereme. Zdravím, jmenuji se Iren. Webová úložiště mi změnila život, hlavně při komunikaci se zákazníky. Nikdy jsem se necítila tak spokojená. Když jsem poznal webová úložiště, nebyl můj život šťastný. Mé problémy s koleny a zády mi komplikovaly mé povolání přenašeče dat. Teď s webovými úložištěmi je vše mnohem jednodušší. Ano, je to naprosto fantastické a vy nyní objednávejte. Pokud zavoláte i hned, obdržíte zdarma 10 GB prostoru na vašem webovém úložišti. Děkujeme Pepimu a já se s vámi loučím a určitě neváhejte a objednávejte.